Jo, čus, dáte čus tady, Enčí u dalšího, nebo u prvního vlogu mýho nového kanálu na světlení. Ano, myslím, že vidíte dobře, no nevím. Doufám, že jo, tak to byl taky úvodní video, tak prostě pro ty, kteří mě neznají, jsem NI, mám druhý kanál, teď nevím, jak se jmenuje, ale dám vám ho možná do popisku videa, to nevím. Tak informace, no, minule se to hodně změnilo, vidíte, tak účes, no, teď nevypadám jak šulen, taky světlo na svítání a že furt s tou kamerou nechodím, ale teď asi to moc nezmění s tou kamerou, že asi teď budu chodit, no, chci vám totiž ukázat, no, že sbírám plechovky, vám tady ukážu. Teď vám ukážu ty druhý sady, ty vole, jsem čurák, sady, jo, tady první, druhá, to je ještě moje oblíbená, nebo kterou jsem dneska vypil, Coca-Cola, potom takhle a potom moje největší sbírka, Rockstáři, ty tak miluju. Ukážu vám, který je můj nejoblíbenější. Tady je, jak vidíte. Doufám, že jste ho viděli dobře a ještě tady ten. Jo, tak to bylo pro dnešek všechno, tak mějte se, doufám, že se budete mít dobře a doufám, že, no, ještě moje hezký svátky, dejte like, odběr a sdílejte. Jo, to stačí.